Romane, máme po zápase tady na Žižkově, který jsme hráli se Spartou B, 5-1 výsledek, co k němu vůbec říct? Tak, myslím si, že jsme začali slušně to utkání, akorát jsem neviděl, co se stalo při té první brance, která nás zase poslala do kolen, jako vždycky, a druhý gól taky nebudu mluvit, ale nějakým způsobem jsme se dostali do zápasu a v tu chvíli jsem cítil, že bychom mohli i vytěžit něco z toho utkání, no ale pak přijde obrovská chyba a teď jsme v takém rozpoložení, že tohle nás asi položí, a i když by nemělo samozřejmě, ale já říkám, já od hráčů očekávám mnohem víc, jako furt prostě osobní souboje, nějaký chtíč vyhrát, prostě tohle je hrozně málo za mě. Ta pozitivní, řekněme, aspoň z našeho pohledu pozitivní pasáž, která byla za stavu, kdy jsme snížili a pak jsme se snažili k té brance vyrovnávací dohrabat. Párkrát Folitovi to tam už ulítlo, spíš bych řekl, do offsideu a podobně. Vnímali jste to, že tam těch 30 minut dalo se něco s tím udělat? No právě, to byla ta pasáž, kdy ano, v opolče jsme se k tomu řekli, že prostě ten zápas je hratelný, jo. Ale prostě nemůžeme dostat vždycky soupeře takhle zbytečně lehce na kolena. No. Já říkám, já myslím, že každý by si měl z těch hráčů a my všichni prostě šáhnout na svědomí a prostě trošku zapřemýšlet, protože říkám, jakoby prostě je to fakt hrozně málo. Víc k tomu asi aktuálně, já se zase na to musím podívat, ale prostě říkám, osobní souboje, když prohráváme, dokud jsme dělali, co jsme měli, tak jsme vypadali jako rovnocenej soupeř. Ale prostě věci, které by nás rozhodit neměly, jsme s profesionálním fotbalem, měli bychom se vyrovnat prostě s tím, že třeba uděláme chybu úplně jinak, nebo že se něco nikomu nepovede, ale říkám, jdem dolů, níž a bohužel, to je aktuálně realita. Je to velký zklamání takhle z tohohle pohledu? No rozhodně, já když jsem to po trenérovi Kájovi Krejčímu převzal, tak jsem čekal, že tam bude větší entuziasmus, nějaký chtíč, ale přijde mi, že zatím to chce realizák víc než hráči ten úspěch, takže budeme muset hodně zapracovat a něco změnit. Takže tým čeká určitě v těch nejbližších dvou dnech před sobotou dost práce. No jednoznačně, ale tak určitě i to stálo některý hráči, samozřejmě to není jenom černobílý, někteří hráči podali slušný výkony, ale prostě když se hraje 11 na 11 a 3-4 hráči pak vypadnou, tak to se hrát nedá. Jasný, Romane, hold, budeme to muset nějak překousnout dneska večer a budeme to muset po práci zase vrátit zpátky na kole. Tak zase za 2 dny, za 3 dny se hraje, takže zase to je jako jedinečná šance se prostě nějakým způsobem vrátit do té sezóny. Jasný, tak díky moc. Děkuju.